Tak a poslední kapitola ohledně tohohle iterativního řešení bude nějak zajistit, aby ta prostředková složitost byla o jedna. Jak by se toho nejlíp dosáhlo? Určitě bude potřeba zbavit se toho pole tady. A na místo pole by stačilo držet si dvě proměnné, předchozí Fibonacciho číslo a předpředchozí Fibonacciho číslo. To je určitě jedna možnost. A další by byla místo dvou proměnných mít to pole, ale mít v něm jenom dva prvky. To znamená, místo toho, abych do toho pole appendoval, tak já bych posunul, řekněme, když ten cyklus běží poprvé, tak jedničku posunu tam, kde byla nula, a namísto jedničky hodím součet těch dvou předchozích čísel. Takže to by mohlo vypadat nějak takhle. To FIPS je na klávesnice. FIPS je teda nový pole. Na prvním místě bude FIPS 1, co bylo předtím na FIPS 1. A na druhém místě bude toto. Což znamená, že tady můžu napsat vlastně to minus jedničko by bylo jako hezké symetrické. Protože ta jednička tady je na minus prvním indexu, když se indexuje zprava. Takže tohle je ten update. Teďka nebudu appendovat. A teď kde je ten výsledek? Výsledek je na posledním indexu, pokud to enko je větší jak 0, a jinak je to 0. To znamená, vrátím FIPS minus 1. A teď to nebude fungovat teda ještě pro tu nulu, ale už to můžu spustit. Ať vidím, co se děje. A jo, jasně. Já si počítám podle délky pole velikost, počet průběhu tím cyklem, což teďka nemůžu. Jak zastavím ten nekonečný cyklus? Takhle, super. Jo, takže místo while cyklu bych asi dal for cyklus. Jméno proměnné, kolikátý cyklus běží, mě nezajímá, tak ho tu pojmenuji jako pod tržítko, to je zažitá konvence. A v případě, že tam dávám, řekněme, dvojku, tak chci, aby ten cyklus proběhl jednou. To znamená, takhle. Druhý pokus. Jo. Teď to funguje, ale mám špatně tu nulu. A nula by se dala vyřešit třeba explicitně podmínkou. Tohle je iterativní řešení, které má a je potřeba opravit komentář, konstantní prostorovou složitost.